Zdravím vás, přátelé a kamarádi. Jsem to opět já, Tom, též znám jako Separ, a dneska tady po menší pauze, no menší, spíš delší pauze, co náš kanál umřel opět na nějaký ten měsíc, možná půl měsíce, úplně nevím kdy, tak tady máme další díl z naší RimWorld série, protože jsem si všimnul, že se vám hodně líbí, hodně. Je to video, který má více jak 70 views, ten první díl, takže to je docela pohoda. Jak si můžete všimnout, tak jsme opět v menu. Stejně jako v první epizodě. Tak jsme v menu, sám nevím proč, ale prostě jsme v menu. No, takže tak, no. V menu jsme, protože si tady chci asi nejdřív s vámi půjdat trochu na začátku. Možná tak 10 vteřin, 20, uvidíme, nevím. Už stejně melu minutu a tři čtvrtě, protože jsem v opice a... No, každopádně dva díly dohromady mají přes 100 views, což je docela dobrý. I celkový čas hlednutí je docela dobrý, takže za to jsem rád. Od minule jsem teďko tady, dneska ještě, jsem spíš jsem vytvořil další postavu do naší RimWorld série. A je to Dan, též znám jako Bicoň. Je to jeden člen Heptahoma, pokud to ještě nevíte, ano. Jestli jste viděli Danovo room tour, tak ano, to je on. Takže ten se k nám přidá. Dělal jsem to asi 10 minut. 10 minut, no, nějak tak. Protože mé kódovací skilly jsou na úrovni úplného masterminda, takže jsem to tam dal největší play a stihnul jsem to takhle rychle. No, ale každopádně jinak ten safe je nezměněný. Akorát jsem tady udělal Dana a to je všechno. Takže budeme začínat tam, kde jsme skončili naposled, a to bylo někde, si pamatuju, tak to bylo asi, jsme sklidili bavlnu, nebo nějak tak asi, no. Začali jsme sklízet bavlnu a to je jaksi všechno. Každopádně, jak tady vidíte, tak tohle je Dan. Tady máte bio. Mám přejedu takhle, když tak si stopněte, jestli chcete něco přečíst. Každopádně je tough, je iron will, careful shooter a abrasive. Abrasive je to docela složitý slovo, myslím si, že to znamená upřímnej nebo něco takového. Jo, takže každopádně, jak jsem říkal, minule jsme skončili tady s bavlnou, kterou sklízím já. Vašek tady zase dělá bůhví co. To nás absolutně nezajímá, protože já si teďko tady kouknu na work priority. Takže jo, ale já jsem tu zase. Já to budu střílet asi tyhle ty části, protože ty nikoho nezajímají, jsou nezáživní. A rozhodl jsem se, že ty videa budu je brát jako a dělat tak nějakou smíšeninu funny moments a gameplayu, protože možná tak jeden člověk z těch 70 si řekne, že si sedne prostě a koukne se na to celý hodinový video, což je jako docela zajímavý vydržet na mě koukat hodinu, což jako díky, jestli se ten člověk kouká nebo jestli vůbec existuje, ale ty videa budou asi to udělám tak, že natočím 60 minut a pokusím se to sestřílet tak maximálně 20 a minimálně 10 minut. Takový optimálky bych dával asi 12. To znamená teda, že ty nezáživné části vy neuvidíte. Je potřeba koukat tady na to, jak tady sázím bavlnu a poslouchat mě kecat, tak to úplně záživný není, takže asi tak, no. Teď mi došlo, že jsem úplná opice, protože tady nic nedělám, jedu si dál a mezi tím tady Dan nemá vůbec postel, takže to není úplně pohoda. Takže tady nadizajnuju nějakou malou místnost, asi stejnou jako je tohle, ještě nevím kam ji dát akorát. Prostě by bylo taky dobrý začít stavět z něčeho jiného než z kurvenýho dřeva, protože jak určitě všichni víte, tak dřevo hoří a nechcem, aby přišel nějaký gang s molotovama a začal si tady hrát na molotov party z Mafii 1 a odpálit nám barák. Tak bohužel to nebude žádný luxus, protože na to tady nemáme budget, takže stačí, když uděláme postel asi jenom a to bude tak, no, tak. Jak vidíte, tak Dan už tady radši spí v mrazáku. To je velice zajímavé.
Ale my jsme mu naštěstí udělali postel, takže to je pohoda. Tak a ještě by asi stálo za zmínku to, že už konečně needituju tý skurvený Camtasia, což je úplně debilní program, nejsou tam žádný funkce, je to prostě úplně basic, jako je to dobrý pro začátečníky. Ale já už editu nějaký ten rok, takže jsem přišel na Adobe Premiere a to znamená, že jestli ty videa budou vypadat trošku neprofesionálně nebo jinak než tam ty předtím, tak to je proč. Docela mě sere, že tady nemáme nikoho, kdo by dělal, ale všichni tady úplně blbosti se tu dějou. Jediné, co tady děláme produktivního, je to, že Dan vyzkoumává, jak se dělá solární panel. Teď, když máme tohle všechno, tak bych asi udělal koberce, aby jsme mohli spotřebovat ten enormní počet vlny, co tady je. Teda látky, 1650. To jako není úplně málo. Tudíž by bylo dobrý, kdyby jsme začali sakra nějak používat. Bylo by dobrý taky potom tady přidat cestičky, aby se tady rychleji chodilo a všechno. Takže to si musíme dát na náš wishlist do příště. S jídlem na to jsme v pohodě, 11 fine mealů. Už ani nevím, kde je náš hlavní vařič. Ano, je to Vašek, protože Vašek je ten gurmán, co si doma dělá pizzu každý den. Takže to je dobrý, aspoň že něco dělá. No, zrovna balí jointy, takže to je pohoda. A nevím, jestli tenhle event už jsme měli předtím někdy, ale jako... já tady taky zakážu setí nových bavlníkových rostlin, protože sakra máme 1820 látky. Jestli přijde nějaká trade karavana, tak to můžeme střelit za solidní prachy a budeme takový biznismeni. Jestli jste to nevěděli, tak bavlna není úplně nejlevnější. Tady máme pozůstatky krysy nebo veverky z minula, no je to veverka. Jsou tu člená z krysa, opak i veverka dokonce. Hej, ale jsem si vzpomněl, že máme barák hned vedle Ancient Danger, takže to je taky pecka. Že budeme mít koberečky, tak to teprve bude luxusní krybes tohle. Taky by bylo dobrý co nejdřív se dostat k flag armoru a udělat všem helmy. Musíme tady dostavit ty zdi, aby jsme měli nedobytnou pevnost. Jo, abych konektnul na to, jak jsem říkal, že jsem přišel z Camtasia na Adobe, tak to je už delší dobu mě to sralo. Prostě ta Camtasia crashovala, neukládala se někdy, pomalá jak prase, někdy se to laglo, člověk si myslel, že to spadlo a nespadlo, načalo se to za 10 minut třeba. Po chvíli na to byl pain, ale líbila se mi na tom ta jednoduchost. Což teďko tady už, teďko Adobe, jak na to koukám, tak poprvé, když jsem to otevřel, tak jsem myslel, že jsem našel asi něco složitýho jako důvod života. Nebo meaning of life prostě. Další jeden z hlavních důvodů je, že teďko konečně jsem si v OBSku nastavil, že budu moc že natáčím dvě zvukové stopy, takže jednu mám já svůj hlas a druhá je hra. Takže konečně, když budu chtít boostnout jenom svůj hlas, tak nebudu boostit i hru. Už nám dochází zase jídlo. Takže vyšleme Dana na výpravu. Dobrý no. Já jsem si říkal, že chodí nějak pomalu a on je zhulený. OK. Nechápu, proč to dělají ty kolonisti, že prostě... začnou hulit váš smouklý, který máte prodávat, a ne hulit, sakra. Chlapi, co to je? Já to dám na jeden svít, protože chci vidět, jak ten Vintores střílí. Střílí v dávkách po třech a cooldown tam je asi jedna vteřina? No, se kouknem, že jo? To nevadí. Jejo, jedna vteřina. O, oh, nice. Proč ty lidi hulí? To je tak dementní. No takhle. Na trojkovou rychlost chodí takhle pomalu. To je jako kdyby neměl půlku nohy prostě. Jako aspoň to dává ten mood buff, jo? Co si bude? Ten popis je nejlepší, já doteď miluju prostě. Líbí se mi, že tady máme dva gejzíry. To bude potom kvalitní. Přírodní. 100% green energie, jo?
boys. Žádný uhlí tady nepálíme. Tak, máme tady quest Ship to the Stars. Jestli to nevíte, nebo jestli jste hráli Rimworld, tak se určitě dostali tenhle quest. Tak můžete si přečíst, co to znamená tady, jestli chcete. Každý playthrough dostane tenhle quest a prostě je to prakticky o tom, že vám přátelská umělá inteligence, jméno je Random, vám řekne, že na této planetě je schovaná vesmírná loď, kterou můžete odletět. To je endgame goal, jako, nevím, jestli tohle dává smysl, ale prostě to je konec hry, že si postavíte vesmírnou loď a odletíte z tohle Rimworldu, ano. Ach, v tom je název té hry, jo, jestli se to nepochopili. Ale mi se to nikdy nepovedlo, teda nikdy jsem nehrál žádný save tak dlouho, aby jsem to dokázal. A většinou ta loď je úplně na druhé straně mapy, což, jak vidíte, je to tady ta vlaječka a náš dům je někde... jo, tady. Tamhle vidíte, to je ta vlaječka, tady to je náš dům. Přesně na druhé straně planety, jak jsem říkal. Dobře jsem si zamotal jazyk. No jo, maso se už porcuje. Spadla kachna do povidel. Rozhodl jsem se udělat asi... Nejlíp jsem se rozhodl udělat tady nahoře nejdřív. Protože to je asi nejlehčí část, kterou můžeme udělat teďko. Ale největší problém budeme mít potom tady s tím, protože... To napojím tady, no a vidíte sami, jak to je velký. Takže jo, navrátil jsem se opět, protože jsem vypnul ten kamera plus mod a už mám stabilnější FPS hned. Což se mi hodně líbí, protože koukat se na prezentaci v PowerPointu není určitě dobrý pro vás, tak jak pro mě. A máme tady solar flare, ale to nás nějak netrápí. Jediné, co se může stát, je, že nám tady schně naš 15 masa a to jako podle mě by byla hrozná škoda, kdyby se stalo. Doufám, že jsem slyšet v pohodě s mikrofonem a takhle. Jestli ne, tak mi napište do komentáře, jestli tam je problém něco s něčím, ale já to změním do příště. Konečně máme koberce, let's go! Si tady zahrajeme na MTV Cribs a brutálně si vyšperkujeme naše housy, ano, ale to bych nejdřív musel najít. Ty blbý koberečky, že ano. Mohli bychom vybrat další research, to by nebylo od věci vůbec. Bych šel asi smithing a potom machining a flak armor, protože by se mi rozhodně líbily ty helmy pro všechny. A bedroom už vypadá decent, což je hodně dobrý. Tady ty koberce, ty to vždycky strašně vybustí. Ale každopádně, my tady máme heatwave. A heatwave není rozhodně dobrý event, protože to může dopadnout hodně, hodně špatně, hodně rychle. Takže, co tady teď uděláme je... Ty vole, my jedem. O, psychic suit na mail. Aspoň něčím se vykountruje ten boost na to hot. Což je docela dobrý. Aurora. To je tak zbytečný event, protože... To dává mood boost, jenom když to vidíte a hned jak zalazete, tak už tady je pryč. Tak. Jako aspoň je tady dobrý disco. Máme combat supplyra, takže máme tady asi to je první trade karavana, kterou tady máme za celou dobu. Což je docela nice. Takže tady uděláme nějaký solidní business s našima 69 nice doutníkama. Střelíme na eBay. Ty nože debilní by jsme mohli prodat taky. Jestli to teda budou chtít vůbec koupit takovou sračku. Ale chtějí koupit naše dva nože, což je hodně dobrý, a našich 73 doutníků, jak vidíte, je to docela velký biznis. Prodáme jim. Prodáme jich 69, což je docela pokčem, ale počkat, to je nechci. Help me! Help me! Jo, takže jestli to chápu dobře teďko, takže tu helmu si asi nemůžu vycraftit, takže já ji rozhodně koupím radši než sniperku, protože potom můžem vycraftit.
Takže koupím tu přilbu a dám jí Danovi na hlavu. Chtěl by to vytvořit potom drogovou laboratoř, nebo... No je to... Drug. V angličtině znamená hodně věcí, včetně... léků, takže... Asi tak, no, ale my tam léky dělat nebudeme, my tam budeme dělat jointy. A heatwave is over. Tak to je nice, to je hodně dobrý. A máme tady Disease Sensory Mechanites. Tohle je největší hovno, co jsem kdy viděl. Tenhle ten Disease, protože... Boha jeho! Jak si můžete přečíst, já vám to přečtu, co to dělá. Sice vám to vylepší manipulaci Talking, Sight, Hearing. Ale... Potřebuje to tendit. Dává vám to bolest. Takže to... Nuluje vědomí a to nuluje chození a žraní, no jako zrovna chození mi vadí, žraní mi nějak nevadí, ale prostě, to je úplná sračka. Musíte to, sežere to milion medicíny, jenom abyste se toho zbavili a může to trvat klidně prostě půl roku. Takže jako, skvělý, no. Teďko tady... Pozbytek mého žití. Nebo minimálně další dvě epizody po tomhle. Určitě budu mít pořád Sensory Mechanites, protože to je taková sračka. Hezu, jestli se vám to nedal přečíst ještě jenom tak tady. Jak vidíte, jsou to asi... Působil by to jako nanoboti, který zmutovali a teď jsou zlí a působí mi bolest. Takže... To je úplně skvělý. Proč vaří, bože můj, tak mě to jedno, ať si dělají co chtějí. Může dělat lepší věci, ale když si chce uvařit jídlo, tak ať si uvaří. Však by mohl kurva něco dělat, nemusel by tady meditovat. Takže jdi pracovat, parchante. Jo, já zapomněl, že bych mohl tradit s Vaškem, protože to je potom dá, ten má 13, takže by to bylo lepší. No nic. A. Dneska tady fástíme tím researchem, se mi hodně líbí. To je to, když máte tři lidi a každý dělá jednu věc. A tady je ten Recon Armor, dobrý. Už jsem zjistil, že se to dá craftit. Asi bych si vzal ten Drug Production, protože jointy se budou vytvářet mnohem rychleji a mnohem rychlejší vytváření jointů znamená lepší ekonomiku. Jdeme prachatý. A quest a... Máme tu trade-a. Takže se konečně zbavíme tam těch blbostí. A máme tady quest Fleeing Duke. Volá nám nějaký Valens Pokas, že jeho guardy zabitý v ambush. Teď ho honí ho nasraný králík. Bože můj, to bude nářez. Co si jen počne? Jako tyhle questy jsou úplně primitivní, takže já si myslím, že tohle je náš první quest, za který dostaneme honor a acceptneme ho s Vaškem, protože Vašek je ten první, s kterým my chceme dosáhnout nějakého většího titulu. Já ho ale teď pošlu, aby se dostal sem. Tady vidíte teda ty psychické abilitky, což je hodně dobrý. No, on už je Duke, takže jich má tolik. My na začátku jich budeme mít jenom pár. A má tady i nějaký dobrý asi, který by se dali použít proti tomu králíkovi potom. Jo, dobrý, takhle se teleportuje. Ancient Danger, tady máme druhý, to je skvělý. Máme tady asi tři na mapě nebo dvě. Nevím. Jako někdy, ale na něj vyběhne ten králík, ale ten to je v pohodě, protože sakra je to králík, co by mu dělal. Pain hunting hair, o můj bože, jen to ne. Co asi tenhle šestiletý králík zmůže proti týpkovi, který se doslova teďko teleportoval. Jo, dobrý. Takže na toho králíka bych mohl použít tohle, ale to asi nechci dělat, takže na něj použiju tohle, což by mělo být v pohodě, ne? Snad to vypne teda. Blinding Pulse? Ano, mělo by ho to zastavit. O, no tak to jsem ani nemusel, že jo? Takový sniper shot oddana zase. No jasný.
prostřelil mu srdce, tak to jo. No a jasný, jde se zhulit, nic nebude. Proč všichni, kteří se k nám přidají, tak prostě hned chtějí hulit? Žádný drogy, vole, fuj. Nech to bejt. Kdyby si pro tebe mohl přiletět ten tvůj, shuttle. Ano. Krásnej, krásnej. Aeroplán. Raketou na Mars si zaletíš. A my za to dostaneme 8 honor, což je tak OP, že to ani nemá cenu se o tom bavit. A my teď jdeme nakupovat. A jak vidíte, tak je tady tolik věcí, které my můžeme koupit nebo prodat. O můj bože, maso za 1,5 dolarů. To jsou takový stonks, že ani nevím, jak to popsat. Prodám jim 9 brambor a dostanu za to, kámo, za jednu bramboru 18 korun. To je jiný biznis tohle úplně, to se nedá prostě popsat jinak. My tohle taky můžeme prodat, no tak proč ne, že jo? Vemte si rovnou všechno kůj, no, dobrý, no, už jsme přes limit, bohužel. Proč jsou tak broke? No, ještě, že Vašek je takový biznismen. Oh, typu, musolek. Každopádně tohle je ten shuttle, do kterého on nastoupí, odletí a dostaneme tolik honor, že to není možný. No, můžeš letět. Zdar. No, freeholder a yeoman. Tak ano, máme tady ten Vaškův korunovační ceremoniál na yeomana, ale tím se budeme zaobírat příště. Ten nám borec odletěl. A tím se budeme zaobírat příště, protože bohužel už jsme na hodinové márku, takže tady to pro dnešek zapíchnem. Máme se hodně dobře, protože naše jointová ekonomika nám vynáší tolik peněz. Máme 1200 a to jsme si koupili přilbu za 600, kterou má teďko dan. A budeme mít náš první významný titul, takže Vašek bude moct konečně používat nějaký psychický ability. Každopádně, to všechno se stane v příštím dílu, který vydám nevím kdy, uvidím zase podle nálady, ale rozhodně to nebude, snad nebudu nic slibovat, to nebude jako 14, no, měsícový rozdíl mezi nima, jako byl tenhle a předchozí. Každopádně tohle by bylo pro dnešní video všechno, jestli se vám líbilo, tak mi určitě napište do komentáře, jestli chcete, tak můžete i lajknout, odebírat, jestli ještě neodebíráte, můžete sdílet všechny tyhle krásné věci, ale to je jenom na vás. Nicméně moje jméno je Separ, též znám jako Tom a uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že co nejdřív. Zdarec lidi.